Zdravím všechny, moje jméno Hendis, já vás tam u dalšího videa ze hry Mario plus Rabbids Kingdom Battle. A pokud jste nesledovali včerejší stream, tak budete překvapení, protože tahle hra je daleko lepší, než jsem si původně myslel. Původně jsem si myslel, že to bude fakt jenom stereotypní bojování typu, já jsem to přirovnával k Heroesům, jo, ale spíš to je prej něco jako XCOM, což já třeba vůbec tu hru ani neznám. Každopádně je to fakt strašně super, hlavně v té pozdější fázi. Takže dneska se podíváme na to, co jsme už dělali sice teda na streamu, ale třeba tohle to. Tady si můžete normálně zjistit, jaký mají ty vlastně hrdinové staty. A tady si můžeme kupovat nový zbraně, jo. A já upřímně si asi koupím tuhle tu zbraň, protože tu jsme nekoupili na včerejším streamu, jsme koupili tu žlutou. Takže koupíme tuhle. A podíváme se na secondary weapon, no dobře, tak nepodíváme. Každopádně, kdyby se sekalo nějak tohle z toho videjko, tak se vám strašně moc omlouvám, ale mám takový potíže s... jsou to malinký potíže, jo. Jestli tohle video vůbec vydám na YouTube, tak už ty potíže nebudou, jo. Ale prostě mám takový menší potíže s diskem, konkrétně s C-čkem. Mám ho přeplněný jak sviň, nevím čím. Nevím, co tam mám, protože všechno instaluju na D-čko, jo. Ale i tak prostě už mě zbývá jenom asi 5 giga na C-čku, takže já nevím, kde se to bere, jo. Možná plocha, protože na ploše mám všechny uložené videa. To je jedno. Nebudeme nad tím polemizovat, prostě neumím hospodařit s mým diskem. Každopádně o tom se nebudeme dneska zaobírat, jo. Tohle to má být videjko, kde se budeme zaobírat tohle s tou gamesou a ne mýma diskama. Tak, máme tady další kartičku, který jsem zatím vůbec nepochopil. Myslel jsem si, že jsem to pochopil, ale ne. Každopádně, my jdeme do další fáze téhle hry. A to myslím, že teďka musíme jít zpátky, pokud se nepletu. A potom nás to rovnou někam hodí. Myslím, že tudy, jo. Tady jsem do, ne, do muzea nemáme jít, moment, tak kam máme teda jít, sakra, jo. Jo, myslím si, že do muzea máme jít nakonec. Nevím, jsem sám zmatený, jo. Tak teďka ho opustíme, jo. A máme tu cutscénu. Úplně zvláštní princip, jak udělat cutscénu, jo, ale až teď se nám to otevřelo. Nevím proč, ale prostě až teď je to otevřený. Tak jo. Jdeme teda zpátky. Nevím, proč to je takhle udělané, je to celkem zvláštní. Ale prostě je to tak, takže jdeme zpět, jdeme zpátky a naskočíme dovnitř. Oh yeah. A sem nám nedají animaci. To by bylo super, kdyby jsme dali animaci, protože tam by bylo vidět, jak bychom prostě vylítli a bylo by to všechno úplně super bombička. Každopádně, pokud se vám tato série líbí, tak určitě zanechte like, protože potřebuji vědět váš názor na tuhle hru, jestli chcete, abychom pokračovali s tou hrou nebo ne. Co se stane, když půjdeme sem? Kam to jedem, sakra? Oh shit, man, kam to jedem? Oh boy. Kde to jsme, pane bože? Vstav jsme to, nebo jsme už tady jednou byli? Nevím. Tak se vrátíme zpátky. Tohle žlutý taky furt, nevím co to je. Ale my bychom se čistě teoreticky teďka mohli podívat, ne? Aha, takže my to neuvidíme, no škoda, no. Škoda. Každopádně jdeme dál. Jdeme dál a musím říct, že mě osobně se tahle hra strašně líbí. Za první grafikou, jo, graficky je super. Směsící postav je teda strašně zvláštní, máme tady robozajíce, Maria, zajícovou píča, zajícovýho Luigiho. Ale ten systém herní je strašně super. A je to hodně komplexní, jo. Včera jsem to hrál ještě potom po streamu pár hodin a už jsem to relativně pochopil, jo. Tak, tohle to máme nový enemáky, ty umějí skákat jak svým, jmenují se hopři. Jak můžete vidět. Prostě hopr. Oh yeah, baby. Team Jumping Jerks, výborný. Tak, a teďka proti ním budeme bojovat. Hack a new breed of hooping enemies. Hopping. Proč to furt čtu hooping? Tak, každopádně, máme tady bitevní pole. A tady to je strašně dobře rozestavěný. Protože tady se dají vymyslet strašně dobrý taktiky, jo. Mimochodem, když zmačneme X-ko, tak se můžeme podívat, kam až máme dosah s teleportací. A myslím, že když... Co se stane, když zmačnu Ačko na sobě? Dobrý, nic. Tak, půjdeme semka za tohle. To je nejbližší spot, který můžeme prostě udělat a trefíme touhle stejpka.
Tady jsme v safe, tady jsme safe, protože pak na nás nemůžou, jo. Ale s tímhle vyskočíme nahoru sem. To už mám prostě taktičku ze včerejška vymyšlenou, jo. S tímhle zaskočíme semka a strafíme tohle cápka. Bang, ještě dva životy mu zbývají. Tak ne, tak sípnu, super. Teďka vezmeme Peach, zase na Mária a Peach půjde sem nahoru. To je moje aktuální taktika na to, jak je všechny pozabíjet. Tak a všichni jsou out of range, OK. V tom případě je teda enemy's turn, OK boy. Tak jo, co předvedeš kamaráde, ukaž se. Jemine, ty jsi mě netrefil, hahaha. Tak co uděláš ty, hajzlíku? Co uděláš ty? Jemine, ty jsi mě netrefil. Aha, je řada na mě, OK. Tak to pak jo. Tak v tom případě už chci jaksi rovnou mířit. Jo, mimochodem tohle je ta kamera, kde vidíme, jak daleko můžeme jít a jak daleko můžeme střelit, pokud se nepletu. Tak, ale já už chci rovnou střílet, kámo, já už chci rovnou střílet, se teda nevím jak. Já snad to pochopím nějako. Já se celkově nechci pohnout z těch mých poziček, jo. Halo. Dobrý, už můžu střílet, OK. Ale po kom? Tak asi po tomhle. Dobrý, trefa. Bang. Boy. Tak, dáme si jinou postavu. Tak, dáme to nabít a asi půjdeme po tomhle s tom, abychom ho prostě už... Ah, shit, man. Tak nic, no, netrefil jsem. Bohužel jsem netrefil. Tak, ale tahle by ho mohla dodělat. No tak. Kamo, ona je vysoko a neumí ho trefit. To si fakt ze mě děláte snad srandu, lidi. Já se chci zkusit jednu věc, jestli můžu jít sem. A zase zpátky na svůj place. OK, takže nahoru se nedostanu, no. Jo, dostanu. Půjdu zpátky a Mario mě tam vymrští. Ty kokos, tak tohle to byl jiný pohyb. Tohle to byl pohyb jak nic. Oh shit man, tohle to je ta hra strašně super, jo. Že my fakt můžeme prostě jít na něj. Pak na Maria. A zpátky na náš point. Což je hustý prostě. Tak teď jsme ho sejmuli, oh yeah baby, Mario nás vymrští nahoru. A teďka je řada na Mariovi, který ovšem nemůže nic dělat, takže... Jdeme dál. Dáme si normálně enemy turn, uvidíme, co předvedou tyhle ty zajáci. Jasně. Oh shit, ne! Tak ten popálí po ní, to je jasný. To je šulíbrk. Na ten půjde pálit. Aha, tak ten nepálí, jo, ten je moc daleko. A jo, a jo. Tak. Teďka uděláme tohle. Že půjdeme sem, bang. Skočíme si zase na Mária. A Mario... odmrští kam? Kam nás odmrští, Mario? To je otázka. Tak zůstaneme tady vystavený prostě jako exponát, nebo půjdeme někam jinam. Víte vy, co půjdeme sem? Je to sebevražda, ale půjdeme tam. Protože jednoho z těch králíků už zabijeme teďka, to vám říkám. Jo, tenhle chcípne jak nic. Oh yeah baby, oh yeah, chcípáku, haha. Tak a co předvede teďka Luigi Králík? Půjde na něj. Půjde na Mária. Jo, on sice nemusí, ale já jsem rád, když můžu vyletět z Mária, jo. Tak, tohle z toho sejmul. Hopsa, hejsa. A teď ho doděláme. Oh yeah, tak prej ne, no. To je výborný. Tak, já nevím, kam mám jít s Mariem, jestli se mám někam posunout nebo ne. Asi půjdeme sem normálně. Jo, to je dobrý nápad. Obklíčíme tohle z toho zajáca. Obklíčíme ho, teď koukujeme na něj, čučíme a bang. Jeden posraný život mu zbyl, ty vogo. Si děláš srandu, ne? Tak to schytal Mario malinko, bohužel lidi. Tak, co uděláš ty? Jasně, srabácký odejde. Musíš to jít po hlavě, kamaráde.
Tak, Peach je mrtvá. Ne mrtvá. Ten štít její je mrtvý. Sakra. Tak, co ty Luigi? Já bych možná udělal jako první pohyb s Mariem. Jako první půjdeme sem s Mariem. A vystřelíme potom, jestli se ho netrefíme, ale vystřelíme. Oh shit, trefil. Konečně už umí mířit, cripple. Tak. Skočíme z Luigiho, půjdeme. Nevím kam, půjdeme sem třeba. Což je si ze sebevražda, ale půjdeme tam. A sestřelíme ho. Tak, výborně. Už umí mířit aspoň. Tak, a Luigi půjde na Maria a půjde sem. Oh yeah, baby. Tak. A ty chcípneš, ti říkám. No, nechcípne, protože má ještě docela dost životů, ale... Už jsme blízko jejich smrti, tenhle má jeden život a tenhle z těch má 8, takže... Nemají šanci už tohle to dát. Jo, vyskočí si na mě a uteče zase někam dopryč, no. To bylo jasný. Tak, a co ty? Proč jdou všichni do holky, sakra? To je nenaučili něco se etikety, kámo. Hrůza tohle z toho. Tak, půjdeme sem. A rozmašírujeme tam toho tejpka. Čus. Man. Chcípl. Oh yeah. A teďka už nám zbývá jenom poslední a to je tenhle ten s jedním žůtkem, tak ho sejmeme takhle. Oh yeah, baby. Oh yeah. Máme vyhraný battle. Máme vyhraný battle, lidi. Tenhle battle trval docela dlouho, popravdě, abych řekl, jo. Každopádně my půjdeme dál. Uvidíme, co nás tady čeká. Počkej, to je tenhle battle. Ten je docela jednoduchý. Tady ani nemusíme zabíjet, tady je vlastně... Největším úkolem je prostě dostat se do... Týhlenství, co je to easy mode, sakra. Restore your team's HP and get 50% extra health. Tak jo, proč ne? Nevím teda, co to znamená jako pro nás, ale... extra health je dobrý. To si určitě nechám líbit. Každopádně my půjdeme teda sem. Tak, bang, baby. Nemůžu s ní nikam mířit, OK. Tak, z toho půjdu sem. A... Půjdeme třeba, já nevím, půjdeme třeba... Semka. Proč sakra ne, hele? Oh yeah, baby, s tímhle už budeme moc mířit, takže to je dobrý. Tak, vypal po něm. Oh yeah, 34, to je docela dobrý. A teďka poslední tah je Luigiho. A ten dáme třeba... Prostě úplně někam dopryč, nebo... Ne, dáme ho semka. Zase, že jo, Peach je úplně nejvíc odhalená. Princezna Peach je tam nejvíc odhalená, takže zase budou pálit určitě po ní. To je víc než jasný, lidičky. No a teďka... Ona už nic nemůže, takže jdeme na enemy turn, ukažte se. O, dobrý, jeden chcípl. Tak tenhle se skryl a myslí si, že něco dokáže a tenhle se taky skryl. Ježíši, to jsou lůzři, lidi, to jsou lůzři. A tady nám vylejzají pomalinku, ale jistě další zajáčci. Tak jdeme dovnitř. A jdeme sem. Se všema postavama půjdeme dovnitř, jo, protože bude to potřeba. Tak. Nemůžeme ani pálit, výborně no. Tak, co ty Luigi, ty budeš taky dovnitř, je ti to jasný. A půjde třeba sem. Jo. Nevím, jestli něco zmůže, ale půjde tam prostě. Tak, taky nic nezmůže, OK. Tak teď dáme Maria, který půjde na Luigiho. A Luigiho vymrští sem. Oh yeah, baby. Tak. A ten taky nic nezmůže, nebo... Jo, zmůže, dobrý. Oh yeah, baby, oh yeah. Aspoň něco lidí. Tak, taky nic, nebo... Proč se to teda předtím nenechalo střílet, sakra? Oh shit, pěkně. Nemají ukryt, no ale tady nám vylezli další animace, což je jako úplně... docela nepříjemný, ale... OK, no. Co se dá dělat? Ne! Dobrý, uf. Netrefili mě, takže jsem spokojený. Jo, baby. Bang. Chcípak jak nic.
Ne. Dobrý. Ty pochcípaj. Ale oni tam jsou teďka 4, to je nefér, lidičky. 5 jich tady je dokonce. Ty kokos, chudák Mario. No, abych vám pravdu řekl, lidi, my tady nehrajeme na nějaký taktičky, co se týče zabíjení, my tady hrajeme na to, abychom se to nejrychleji dostali do té cílové čáry. Jo, na to teďka hrajeme. Takže teďka se vezmeme Luigiho, s tím půjdeme třeba semka, jo. A Mario se dostane nejdál úplně ze všech, protože já poněvadž je v dobrý pozici. Takže jo. No ten půjde na píč a může už rovnou sem. Ty kokos. Dobře, dobře. Tak jo, běž tam, šupi to presto. Oh yeah, baby. Tak a teďka zabijeme tohle z toho cávka, protože už se mě vůbec nelíbí, jak tam čučí. Hm, tak prej ne, tak jim jenom zničíme úkryt. Jako já si nestěžuju, zničili jsme jim úkryt, ale... Tak urychlíme to. Tak už si, že to můžeme takhle urychlit. Oh yeah, baby. Oh yeah, ne. Come on, ne. Fucker. Tak, my můžeme sbírat ty penízky takhle, what the fuck, man. Tak třeba s Luigim půjdeme na Maria. A půjdeme třeba sem. Jo, prostě půjdeme úplně dopryč. To nebyl dobrý nápad, mohl jsem se aspoň vystřelit. Hmm, tak nevadí, no. Tak spíš si prvně vystřelíme teda, půjdeme třeba do tohohle tajpka. To jsem fakt měl udělat. Půjdeme na Maria a půjdeme semka za něj. Tak, super. Oh yeah, píč je tady, nádhera. No a Mario půjde už dovnitř rovnou. A nemůžeme tam, lidi, my tam ještě nemůžeme, takový kousíček zbýval. A měli bychom vyhranout tuhle tu mapu. Tak a zastřel třeba tohle z toho. Tak ten umřel jak nic. Pěkně, pěkně. Yes, lidi, zatím se daříme docela dobře. Sice teda jo, tady za Luigiho jsme si nevystřelili moc, ale nevadí, no. Nevadí, tak urychlíme to trošku. Koukám, že se mu chce jít nějak po Mariovi. Tomuhle taky, ty kokos. Tak, ale teď je řada na nás a my půjdeme sem. Na Maria. A půjdeme sem, baby. Máme dohranou tuhle tu, tenhle ten battle. Oh yeah, man. Battle cleared. Výborně. Docela dobrý. Zbyly nám ještě dvě bonusové kola, nebo ne, máme dvě kola k dobru prostě. Tak, danger from above, ok. Takže tady budeme mít zlatou, jak nic. Oh yeah, baby. Tohle to se mi líbí. Máme zlatou. Tak, tohle se dostaneme kam? Jo, k truhličce, tak tam si určitě dojdeme. Protože kdo by nechtěl truhličku, lidi, kdo by nechtěl truhličku, jo? Navíc, když v ní budou určitě zase ty samolepky, nebo samolepky kartičky. To byla prostě nějaká hudbička, ty kokos. Hm. Tak to je husté. Tak, proč tady můžem... Co? Nechci, zpátky. Tak, no my jdeme dál. Uvidíme, co se stane teďka. Nebo co tady bude teďka, já už si to moc nepamatuju. A čeká nás čtvrtý svět. Teď tady bude ta kytička, myslím. Vital. Ne, teď nám dáte ty, teď nám dáte super schopnosti. Hezky. No dávaj, dávaj. Šup. Dávaj. Oh yeah, baby. Máme super schopnosti, lidi. Konečně máme super schopnosti. Což je super. To je super jak nic. Tak, Mario. Teďka Peach. Jasný, shield. A Luigi ten myslím, že má taky shield. Super barrier. Jasný. Bomba. Tak máme super schopnosti. A já chci jít dál, kámo. Já chci jít dál. Halo, žádný vykecávačky, chci jít dál. Každopádně tady ukončíme tohle video, protože čtvrtý svět si necháme, nebo čtvrtý level si necháme na další videjko. Takže já doufám, že se vám tohle líbilo. Pokud ano, nasazíte tady nějaký pěkný počet lajků, nějaký pěkný komentář, napište tady to odběr, pokud se tady nový a můžete klidně videjko sdílet. Já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videjka. Zatím se mějte krásně a čahoj.